Nemáme kartu. Nemáme kartu. Nemáme kartu. Nemáme kartu. Ahoj přátelé, vítám vás u dalšího videa. Čau čau. Jak se máme? Dneska jsem tu opět s Tindrem. Budeme si vybírat budoucí manželku. Můžete být u toho. Tak jo, ale ještě nezačnu vlastně. Budeme se do tam jako první. Michaela. Ještě nezačnu. Tak tady mám jednu věc, kterou jsem si říkal. Já už jsem si říkal jednou, že bych mohl, nebo ku podivu to bylo někdy minulý týden. Jsem si říkal, že bych mohl koupit nějaký los, bychom si udělali, nebo bychom si zkusili. Los, nebo los, jak se tomu říká. Je to los, je to los. Já tohle to moc nejsem. Dneska jsem byl nakupovat, kde to bylo v Tetě. A dostal jsem asi nějaký velký nákup. Nevím, jinak mimochodem. Teď se s ním jak nějaká hospodinka, ale mají skoro všechno ve slevě. Já jsem koupil spoustu věcí, platil jsem hrozně málo peněz. Mají všechno, měl napsáno 41% slevu na všechno skoro. Taká malá reklama na Tetu. Pozor, se třete jen 5 polí, jinak je los neplatný. Já nevím, jestli je vidět, protože ono je to docela tak. Mám se třít jenom 5 políček a když tam bude asi 5x stejná věc, tak vyhrávám, no, tak uvidíme. Tak já to setřu. Já setřu tuhle. To znamená, že víc vyhrát nemůžu. OK, 300, pak třeba tady. Nula. Našli jste 5x20, vyhrávat 20 000, našli jste 5x5 vyhrávat. OK, to znamená, že jsem nevyhrál, tak já to se trochu všechno. To je blbost takhle. 300. Nula. Dá se vůbec, ale tak zkusíme to, jestli vůbec se dá vyhrát, když budu. Když to celý odloupu, jestli vůbec se dá vyhrát, jestli tam je vůbec 5 stejných políček. Mě fakt zajímá. Možná, že tam bude 5x300 možná. Šestkrát tam je 300. To se dalo trefit. Pětistovka tam je. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, pětistovka. Tak dalo se vyhrát 500 i 300, tak aspoň to nebyl úplný podvod. Tak. A jdeme na to, přátelé. Třeba jsem poslední dobou docela, jsem si to oblíbil, taky dlouhé procházky, víno to moc nepiju, hudbu mám rád každý cestování taky, ale to je jasná schoda.
se jako tvářila, jako když se fotilo, tak schválně se tvářila nějak, že se jí to asi líbí, ale přiznám se, že ta fotka potom vypadala úplně jinak, než ona v reálném životě. A ta holka, co se mi jako líbila, ne, kdybych viděl ty fotky, tak by se mi zase tak nelíbila, jako se mi líbila na, jako v reálném životě. Ale taky se to třeba asi, jestli to asi líbí víc, asi jsou ty lidi, kdo, asi jsou ty lidi, co mají radši to, to jak se tvářila, ale mě prostě přišlo. Co mám vytáhlat? Mám vyštěpný. Mně prostě přišlo, že je lepší, když se tváří normálně, přirozeně. Nebo když se netváří nějak prostě. Že když jsem udělal nějakou fotku, jakože mimo děk, tak byla ta fotka hezčí, než když jsem ji fotil. Že ona to věděla. Klaudie. Já cizinky nedávám. Ale já hrozně jak je zná, že to je cizinka. Že je jinak oblečená, jinak trošku jako takový jiný styl. Tohleto je taky trošku jiný styl. Klára 19, je tam spoustu 19 letý holek. Což mi nějak extra nevadí. Hana. To je třeba dobrá fotka tohleto. Taková transformace. Pěkně. Tady má se nějakým se nebude přijít, jo. Ty krása, to pěkná holka. OK. Hezký. Semanová. První jméno. To je smůl, když se jmenuje Semana. Semanová nebo Zeman. To se 19 let. Michaela. Instagram moc fotek sama sebe nemá, což je docela možná dobrá zpráva. To je pěkná fotka. Kilometr daleko. A co mi chtěl? Linda. Linda ne. Mimochodem, občas tam někdo má takovou tu fajfku, jakože to je. Já jsem si původně myslel, že to je nějaká celebrita nebo něco takového. Ta fajfka tam jenom kvůli tomu, že vy si můžete nechat ověřit obličej. To znamená, že když já tady dám sám sebe. Já tady dám nějaké svoje fotky. A když tam fotíte sami sebe, tam je myslím zepředu z profilu a tak. Tak ono vás to, jakože vám to potvrdí, že to jste vy. A já jsem to zkoušel a mě to napsalo, že to nerozpoznalo mi obličej. Jsem se asi fotil v blbě. Tak, Martina. Upřímně, víte, co se mi moc nelíbí a teď jako, abyste pochopili, říkám nějaký svoje, neříkám to jako, že by to někomu vyčítal nebo tak. Jenom mě se moc nelíbí na lidech. Takový ty tetování, takový ty. Já občas se prostě k lidem ty tetování nehodí. Mně se to moc upřímně jako dost často u těch holek nelíbí ty tetování. A tady ta holka má evidentně nějaký tetování na ruce. A mně přijde ty tetování takový hodně zvláštní. Nevím. Krásný profil. Sára. Zase takový zvláštní. První fotka, já jsem už jsem dělat nope. Když jsem to přijel.
přehodil. To tady má, ale zase všimněte si ten úšklapek, tady ten má trošku jiný, ale tady má takový, tady taky, má takový stejný, tady taky, takový stejný úšklapek mají ty lidi, což je jako logický, a to mám asi možná taky, ale, ok, dám like. Svůj styl. Tady třeba jako to je přirozenější takový. Kilometr daleko zase. Koukejte. Kilometr daleko. Týna má ráda pivo. Tady je, to je víno nějaký. 9 kilometrů, to už je daleko. Takzvaně, co má napsáno, nekouřím, to je podmínka, milovník proseka, černého piva, yoga. Není ne oči výhodou, to je dobrý. Co cizinky nedává. Takhle cizinky nelajkuju, takhle mám co říct. Petra. Kilometr daleko. 180 cm vysoká. Nejsem zrovna drobeček. Takže pokud ty ano, tak mi raději nepiš. Ty pokud si prase, díky. Mělo jídlo víc než cokoliv, to taky víno. Jo, kafe, hodně kafe. Nepotřebuju kasičku na peníze. Potřebuji vedle sebe oporu. Pojď mě opřít. Tak. Tereza. 4 kilometry, to je daleko. Ale jo. Bych ještě dojel. Jak jsou daleko ty lidi, to budu koukat na to. 6 kilometrů. Svítím, sakra. Já jsem si udělal na telefonu taky to poklepání na druhou stranu, že vám to udělá screenshot. Ale dost často fotím věci, co nechci. Prostě to funguje hrozně špatně, já jsem si to vypnul. Nebo vypnul jsem si to, protože to je fakt na prd.
občas jsou ty fotky nějaký takový, že si říkám, jo, to bude hezká holka. A jednu fotku, chvala, tak jo, tak. A tam dám. 3 kilometry daleko. Ne, že by to dalo nějakou roli, že dávám lajky, nebo nedávám. A teda nejspíš to moc neovlivní. Když dáme ty lidi anglický popisky do toho. Nikola. Nope. Ano, ty jsou země hezký holky, to možný. To možný, přátelé. Katarzyna. Asi se stane dozvím, že se hezká nebo ne, ale dám jí like. Michaela. Teresa. Veronika. Kene. Luis. Chce se na první pohled poznat, to je cizinka. Asi nemůžu pomoct. Taky. Oblíbený už klobek. Zrcadlo, kde se ráda fotí asi. Se ráda fotí zrcadlo. Petra. Natálie. A spuka nějaká tady.
Oceánory. Karavan bude 3 km daleko, to se ještě dá. To si dělám sám, samozřejmě. Takže v Praze není těch 15-20 km žádná dálka. Samozřejmě si dělám srandu s těma kilometrama. A to je třeba dobrý profil. Jednu fotku přiblíženou, kanátele. Asi ne. Patrici, taky asi ne. Maria. Ježiši Maria. Karanténa začala být tak boring. Tak boring. Že jsem se reinstalovala Tinder s celkem malou nadějí, že jsme covidové večery. Ale evidentně fotí. Evidentně fotí, co se mi líbí. Zálepové focení je dobrá věc. Sony. Ona má Sony foťák, to je jasný. Siska. Jo, to je dobrá fotka. Škoda, že na té fotce to byla předtím u toho Grand Canyonu, nebo to bylo. Tak se vyfotila, jakože tam je sama, ale za ní, nebo před ní, před, na druhé straně stálo další 200 lidí. Což je samozřejmě jako. Ale. Tohle chápu. A tohle jsem nikdy nebyl, jako přemalovaná holka, co má zvětšený rty, evidentně nějak. Je to takový celý, nevím, zvláštní. No tak jo, žádná schoda. Žárka. Dost často ty schody. Já jsem teďko poslední dobou, já jsem to hodně dlouho nepoužíval Tinder. Teď jsem tam o víkendu naklikal něco. A docela nějaký schody mi tam naskákaly, ale jak jsem říkal minule, tak pro holky tohle to musí být nezvyk. Protože oni samozřejmě dost často to mají holky, takže když tohle to dělají, tak mají a dají like, tak většinou dostanou like zpátky skoro každá holka. Takže tady to spíš na tom výběru těch holek než těch kluků si připadá. Že když se sleduje nějaká holka, která má Tinder, tak si asi říká, on to má asi rozbitý, že nestává žádný lajky. To je od můj úděl. No tak jo. Ale tady to znám. Sem chodíme na vycházky. To je užalivky. Tábor. A to by se jí zeptal, mě zajímá. No tak jo, tak poslední tři lajky. Jeden. Anglický popisek. Ale třetí. Tak jo. To je dobrý. Tak asi končíme, přátelé. Jo, 186 cm. Jo, měj aspoň 180 cm. Nejsem. Ať měli jsme stejně vysoci. Máš u mě šance, pokud jsi inteligentní, cílevědomý, vtipný, pokorný, férový. A abych ještě dodal, bohatý. Hezký. Jakože, že by
jsou o sebe. Zprávy s nabídkou sexu mě vážně nezajímají.